Lidi, jdeme si zahrát. Ne, pardon. Para. Takže asi budeme hrát Rivals. Tak, jestliže na mého kamaráda. Proč to nejde? Nevím. Musím ještě počkat. To je jedno. Tak si to jdu zahrát. Puperam. Takže jdeme na to. Takže. Ten jaký hráč vypadá jak já? Kopírám. Kámo, ten zápok vypadá jak já. Jak vysoko můžeš skákat, chceš vidět? To ukážu, jak vysoko můžeš skákat. Sedu Johnny na šimek. A co na tím? Ne, mohl jsi být ve videu. Ty nechceš být na našem kanále? Takže jdeme hrát. 2, 1. Ne, moc málo hráčů. Tak já to zrušuju. A zkusím 2v2. Zvláště, jestli to půjde. Takže jdeme na to. Takže RPG Spray Battle X Medkit. Hrajete 1v1? Takže lidi, jdu Johnou na mého brášku a budu hrát s ním. To si já srandu. Takže, tady mám svýho bráchu a jdu se na něj joinout. Takže, půjdeme dál. Takže tak. Já jdu spektatovat mého bráchu. Já tě vidím, Kubík. Já teď se dívám, jak můj bráška hraje.
Pozor za tebou. On mi ukazuje úst. Já dám Šumanovu nabídku. Jde se taky hrát. Matyáši? Že? To jsi ty? Martin? Jo, to jsem já, to jsem Matouš. Co tady děláte? Taky voláte? Není mě Saňku nic dělej, puštěj si konec. Co to je? Takže si jdu joinout místo toho na mě kamaráda. Kuba, joinuj se na mě, please. Takže... Takže já se tady musím presouvat. Takže teď jdu zase za mým bráchou. A tentokrát doufám, že na mě počká. Já s tím zkusím dát 1 V1. Počkám na něj. Takže už by to mělo být. Jenom musím najít. Kubo, běž z shooting range. Pojď za mnou. Pojď za mnou na 1. Please, zkus, please. Please, please, please. Zkus to. Jen 1. Tady musím podat na mou brášku. Tak pojď. Jdeš. Pojď, bráško. Bráško. On... Jak se jdu podívat na tabuli. Já se jdu podívat, jestli je ve hře. Nevidím ho. To je takže. Tak, než přijde, to zkusíme. Nesej.
Pojď. Jen takže teďko běžná. Pojď za mnou do... Pojď za mnou do hry, braško. Rychle. Rychle. Kde jsi? Jo, tady. Jsem volnej. Pojď si se mnou zahrát. Jsem skoro pryč. Tady bude za dlouho, tak se zatím si pojď se mnou zahrát. Tak pojď. Takže já si musím Rasy, prosím jednou. No, please, ještě za mnou. Kde jsi? Tak pak půjdeš se mnou? Protože jdeš se. Jdu na RPGčko. Dej si pozor. Já vidím, kde je tamhle. Ty ho nevidíš. Teď on spadl dolů. Tak už se na tebe dívá. Pozor! Takže chci odpovědět za hry. Rasy. Takže se podívat, jestli tam brácha je vůbec něčeho. Nej. Takže Bravos to dneska končí a já si jdu zahrát Brookhaven. Takže já teď půjdu do Brookhavenu a joine se na mě brácha. Takže jdeme. Takže jsem se na Brookhavenu
teda připojil, pardon. Já si jdu najít dům. Jo, takže. Ne. Jo, tady se najdu dům. Takže. Já jdu naproti tobě. Jdeme na to, lidi. Já si objednám tento baráček. Já jsem se ho zamknul. Tady to mi taky skrytá. A teď vám ukážu. Asi už jste to viděli, ale tady tom způsobě ne. Takže když si stoupnete sem a chvilku to tady budete. Nemůžu. Tady máte krásně. Ale tady někde by měla být tajná. Vážně tajná místa. A nebo... Ne, hlavně to nedělej. Teďkon, jak vám můj brácha ukazoval, tak tam... Ne, neprobugujvej se. Tady mám peníze, to mě nezajímá. Kámo, a tady to je to, co... A já si tady vysvětelnou věc. Hustý, i to, že je to hustý. A já takhle jsem vlastně na střeše. Kámo, pokud si myslíte, že to je... Oh, já tako nevím, jak se... Ale já mám trik, když se vám tady to stane. Když se vám tohle stane, tak klikněte na dům a dejte morf. A jsem tady. A jsem u baráku. Prostě lehký. Já jsem nabarvit svůj dům a konkrétně na modrou. Jindro, já tě svezu svým autem. Tak, už tady krásně modrý. Jindro, Čekej, ještě nemůžu. musím do toho Lamborghini. To oranžového. Pojď za mnou. Ano. Přestaň. Jestli mi tam něco dáš, tak se odpojím. Jindro! Už to nebudu dělat. Sarač, byl to vtip. On, hele. A počkej u fontány, jo? Para. Takže tohle byl dobrý troll. A jdeme dál. Je to jedno, já si vezmu koloběžku. A ňuň. Jestli mám takový parkour. Jo. Se probudil. Gec? A jsem hned tady. Jo, budu sedět kapibara. Nechápu. Já vám dneska ukážu věc, kterou asi všichni víte. Sledují tohle video. A aby jsem vám připomněl trošku víc minulé video, tak vám ukážu ještě jednou tady ten trik, jak jsem, když se chcete hnout. Tak, já jsem se tady hezky probugl a jsem tady. No. Takže je to super. Ne, tady tomu rozhodně odmítám. Já mu rozhodně žádnou nabídku na rodinu nebudu dávat. A kámo, dám nabídku mému bráchovi. Přijmeš mi to? Yes. Jo, kámo, musím. Hej, já tě vidím, kámo. Já tě vidím. Kde jsi? Já tě vidím. Vidím. Čus, bambus. Já se zkusím dovést ke svému baráku. Já to věděl, kde jsi mohl? Kde jsi? Já jedu totiž metrem. A teďko někde, kde ty... Udělal jsem ti prostě. Ale, tak já ti nesvezmu svou helikoptéru. Zkus mě najít. Když mě najdeš,
tak ti dám peníze. Ale ty mě vlastně vidíš. Zkus mě najít. Tak, snažíš se mě najít? Kámo, zkus mě najít. Sválně, jestli mě najdeš. No! Teď ty se mi schovej. Hej! Ale pojď za mnou teďka. Teď se mi ty schovej. Ne, teďka pojď za mnou, ale fakt. Čekej, nebo víš co? Já pak za tebou půjdu, pokud se mi teď schováš. Tak jo, tak zavři oči. Já vystoupím jenom tam nahoru. Tak. Já se vážně nedívám. A to myslím smrtelně vážně. Kámo, kde? Kámo, to je jedno. Já. Pak mi řekni. Takže. Takže, já nevím, jestli ještě se můžu? Takže, já jedu. Já vím, kde jsi. Mám tě. Ne, teďko ještě schovku. To sami teda úplně pořádně. Takže, kámo, letiště. Takže jdeme do letiště. Nevím, to tam vůbec po mně chce. Kámo, já zkusím jeden takový triček. Kámo, já udělám takový jeden prank, jo. Já tady vezmu pistol. Tak to mi nevadí. Brosky. Vem tu červenou kartu, tam se Brosky. dělej, co vzít. Jindro, dělej, vezmi tu červenou kartu. OK. Už ji máš. Co mám? Za mnou. To je jedno, že se... Jdeme na co? Tak, co jsi chtěl? Jo, tam máš dal tu kartu. Je to? Prostě nechej tu kartu. Tu kartu se určitě nechej. Ne. A kam máš?
Jo. Kam letíš? Jdeme se proletět. Jo, dáme třeba k bance. Máš bance. No přestane třešat. Třeše banky. Jdeme na to. Tak mě to zmotalo. Ne, to bylo schválně, kámo. Běž na policii a budeš si dívat, tak tam vykrademe banku. Ale není to ta zpráva na Kubíku, není to ona. To je špatná ulička. Takhle je zkrátka. Ušetříte si tím místo. Já vám ukážu takový jeden přídavný trik. Takže, když budete sem, tak Já už jsem u toho trzulku. Tak pojďte, já vám něco ukážu. Než úplně někam do bově. Takže, Čekám u toho trezoru. když budete rychlí. A kde to je? Mělo by to tu někde být. Kámo. Co? Proto je já divné, čekám u toho jako. trezoru. Takže já vám pak ukážu, o co se jedná. Teď to docela nemůžu najít. Ale vím, jo, tamhle to je. A já vám ukážu jeden takový triček. Jaký? Tady nevidím. Takže když tady máte nemocnici, ale nemáte ji tudy, abyste tady ten trik dokázali. Ale abyste to dokázali, tak musíte jít sem. A pak půjdete sem do nemocnice. Když půjdete sem do dveří a kliknete na tady ten obrázek, tak se začne pálit. Ale pozor, já vám pak ukážu, co se stane potom. Když teďkon, tak si koukejte. Je to takový docela velký trik jako. Ale nebude fungovat, pokud tady to neuděláš. Jdeme na to. Mělo by to tady někde rozhodně být. Já to tady mám. Takže když tady půjdete... Kde se pro boha? Čekej, musím to najít. Je tady takové... Jo, špatně. Pardon, já to tady musím najít. Ty chceš tu knihovnu? Tak přestaň spíš. Takže já pojedu. Teď vám ukážu, co stane. Když půjdeš sem do této knihovny, tak volala knížka. A bez toho bys tam tu knížku nenašel. Aspoň máte nějaký bonus. A pak za mnou tak. Jo, to je helikoptéry. Jdeme na to. Jsem byla ta helikoptéra. Čau, s kamarádem. Tam fotbalové hřiště. Tam jdu. Ale tam vůbec nejdu. Tak, já jdu sem Já můžu sebrat obě dvě hry. a jdu si zahrát fotbal. Vezmu si míč a jdu hrát. Já Pojď. tam přestanu. Uprostřed hřiště. Kámo, co policie? Teď dělá policie. No v realitě občas si nezápasej, když se hádají hráči. Takže policie. Musím dát góla. Pojď, Cristiano Ronaldo v primu. Ronaldo. Ne, a pojď. A Messi. To byl gól. Krásný gól. A Ne úplně moc krásný, ale aspoň docela dobrý.
Proč se to vrátil? Nechápu. Jo, takže jdeme. Ahoj. Ahoj, Havčo. Takže jdeme. Musím si tady vzít míč. Kde je ten míček? Takže jo. Takže. Já ti možná ukážu tajnou místnost. Já ti ukážu tajnou místnost. Pojď. A gol. Dej gola. Kámo, hej, nepřekážej. Kámo, překážíš mi. Hej. Jdeme na to. Ale jsem Ronaldo v primu. Ronaldo. Ne. Tak to nebylo úplně moc dobrý. Já mám tady víc míčů. Já si jdu dát dalším míčem. Mám neomezeně míčů. Ale jednou už nasadila ta hry. Tak pojď. A gol. Dám gol. Ne, nebyl to gol. Ale snaha se cení. Jindro nasadil tady dělej. Pojďme, pojď. Já ti neukážu tajnou místnost. Pojď. Gol. Ale už nasadil ta hry. Kámo, Já u tebe čekám. je to dobrý míček. Tak když ty na... Divné. Tak, já teďkon nevím jak. Nevím co teď. Jindro, ale please. Takže teďkon. Ehem. Tady vezmu autíčko. Ne. Autíčko brum. Já Ne, zbláznil ses. to budu u nás sledovat. Jedeme dozadu. Jedeme. Jau. To muselo bolet, jako. Ne, já se chci s vás. Ne. Já mám lepší auto než ty. Tak. Kam jdeš? Já to tady jdu zakroutit. Jdu za tebou. Takže. Co vidět tajnou místnost, a když tak nám ven. Jdeme, takže. Lidi, to bylo asi poslední, co tady v tom videu bylo. Ještě Já se s váma loučím, ahoj!